Choceň po první světové válce bylo malé, víceméně zemědělské městečko. Průmysl tady byl celku velice malý, 2 textilní továrny a 1 malá strojírenská dílna. Po první světové válce teprve začal velký, tak jak se říká dneska, boom a začala výstavba města i se rozšiřoval průmysl a obchod. Do konce první světové války neexistovala nynější Masarykova třída nebo Spořilov nebo Lhota. To byly čtvrtě, které vznikaly až po první světové válce ve 20. letech. To znamená, že všechno okolo byly pole. Byly pole, které patřily knížeti Kinskému. Ty pak prodal městu a město začalo s výstavbou. Život Chocni byl v celku pestrobarevný, jak bych tak řekl, protože byly tady 2 divadelní spolky, a to spolek Jirásek, druhý pak byl ještě spolek katolický, to znamená Orel. Moji rodiče přišli do Chocně v roce 1927 a začali hned se zajímat o dění v Chocni. Maminka začala hrát divadlo v Jiráskově souboru a vystupovala, ráda hrála, a tatínek zase, fotbalista velký, nebo zájemce o fotbal, se postavil hnedka s panem Matouškem do kasy a vybírali vstupný v zápasech fotbalových. Kopana se tu hrála, byly tu 2 fotbalové kluby, že jo. Dalším takovým činitelem v Chocni byl Zvukobor. Ten byl na vysoké úrovni díky panu Krameničovi, který tento spolek vedl a i skládal pro ně písně. A ty tady vytvářeli hlavní kulturu. Tyto spolky byly známy v celém okolí i v republice. Zvukobor to bylo jméno, které opravdu mělo zvuk. Naši hnedka vstoupili do Zvukoboru a musím říct, že všechny koncerty, co byly, tak zpívali na nich, na ty výlety, kde taky účinkovali, měli před sebou heslo zpěvem k srdci, srdcem k vlasti. To bylo heslo a oni opravdu do pozdního věku byli v tom souboru. Byl to mnohočlenný soubor, byl zvlášť ženský sbor a sbor mužský. Každý ten sbor vedl jiný dirigent. Já se pamatuju na pana Krameniče a na pana Konárka. To byli takový nejpřednější v tu dobu dirigenti. Veškeré dění v Chocni ještě doplňovali baráčníci. Byly 2 spolky. Jeden spolek baráčníků byl na Choceňku a druhý spolek baráčníků byl na ostrově. A tyto spolky rovněž vytvářely takové kulturní akce. Byly to různé květinové, takzvaná květinová korza, anebo živé obrazy, třeba Žižkova smrt nebo upálení Jana Husa. A to se jezdilo po městě a pak to skončilo veselicí v Pelinách. Pač Peliny dříve byly do konce první světové války patřili knížeti Kinskému, který je potom daroval městu. Čili všechny tyhle slavnosti se konaly v Pelinách. A tatínek dokonce jezdil na koni. Měl ozdobeného koně slavnostně a jezdil na koni, doprovázel na koni ty průvody. Průvody byly úžasně dlouhý, krásný. V těch Pelinách opravdu se scházelo spousta lidí. Rozhodně klidnější. Nebyl to takový uspěchaný. Večer se scházeli sousedí na besedy, povídalo se a tak dále. A co byla zvláštnost tady v Chocni, večer se tady konalo takzvané korzo. To znamená, že po levé straně směrem na náměstí od konce tady mostu se schodilo
po chodníku, jenom levém, v pravém ne, a lidi tam v loučcích se pohybovali a probírali se denní události, kdo s kým a tak dále. To tomu se říkalo choceňské korzo. Televize nebyla, takže se lidé bavili mezi sebou, si podávali zprávy. To byly doby, kdy teda ty lidi se scházeli večery, společně bavili se a myslím si, že to nám dneska chybí, že vlastně pomalu soused souseda nepozdraví. To mě docela vadí a dřív jako ty lidi se tímhletím způsobem bavili, věděli o sobě, někdo si postěžoval, někdo si radoval, zkrátka byly to takový večery hezký. Moji rodiče založili na Masarykově třídě koloniální obchod. A ty moje vzpomínky vlastně začínají v tom koloniálním obchodě, kde jsem vyrůstala odmala a kde si vzpomínám na různé potraviny, které tam rodiče měli. Bylo to hlavně, teda, co já si vzpomínám, čokolády, velké plata čokolád s lískovými jádry. To tatínek můj sekal sekáčkem, když si někdo požadoval určitý množství. A pak teda homole cukru, které stály na regále, to byly vysoké homole cukru v černém papíře zabalené a z těch zas tatínek odsekával požadované množství cukru. Ořechy, všelijaký druhy ořechů, para, pumy, kromě vlašských, lískových, buráků, ještě takovéto para. Para to byly vynikající ořechy. Pak teda všelijaký druhy pomerančů a co hlavně káva, Meindlova káva. Meindlovu kávu nám dováželi v několika druzích, tatínek měl na to nádobí, takový sypací nádobí a tam v každé té nádobě byl jiný druh kávy. A taky tatínek některou sám pražil. Ale hlavně nám jezdil ukazovat, jak se vaří káva, černoch od Meindlu a ten dával lidem ochutnávat, aby věděli, který druh kávy si budou chtět koupit. Obchod voněl kořením, voněl chleby, které byly vypečený, voňavý, krásný. Je zajímavý, že já pořád ještě cítím tu vůni potravina z krámu, takzvaných koloniálních, kde se prodávalo veškeré zboží. Tenkrát se zboží nevalilo do igelitových pytlíků a ten krám byl přímo provoněn všemi vůněmi. Kávu, kakao, všechno možné. To byla taková specifická vůně, to už v životě člověk nikdy neucítí. Bylo zboží všeho druhu, že jo? Potom jsme koukali za války, nebylo nic, že jo? Z toho, na co jsme byli zvyklí. Přes ulici naproti nám byl obchod mudruňků, to bylo řeznictví a uzenářství. Vedle byl malý obchůdek slečny Štěpánovy knihy. A tam jsem ráda chodila, protože tam mě slečna Štěpánová dovolila, abych si prohlížela časopisy. A to byl Punťa a Kiki, Lucinka a Marbulínek, Kája Mařík, to byly takové časopisy, které jsem ráda prohlížela. Přes ulici byla hospoda Pokorných. Tam tatínek vždycky večer šel si pro pivo do půl litru. Ne každý den, ale občas, když bylo něco, co se dalo zapít pivečkem, tak si tam chodil pro pivo. V tom ještě domě Pokorných byl malinký krámeček v suterénu slečna Kaněrová. Tam měla látky. Já jsem milovala látky na cíchy. Damašek, to bylo tak něco úžasného. Damašek růžový, modrý, zelený, žlutý a hlavně bílý. A do dneška můžu říct, že v tom damašku bílým ještě spím. A to je, představte si to, předválečný a do dneška ten damašek drží. Přes ulici pak ještě byly Rajnetovi s látkama a vedle nich Lacinova pekárna. Tak to je ta ulice Masarykova.
ve škole, když ten žák nebo žákyně zlobili, tak dostali klidně pár facek nebo rákoskou na zadek a bylo to vyřízené. Tenkrát si nikdo z rodičů nepřišel stěžovat. Kdybych já přišel domů si stěžovat, že jsem byl ve škole, že jsem dostal facku od učitele, tak bych dostal druhou ještě doma. Byly to krásné chvíle, měli jsme hrozně hodný pány učitele. Já jsem teda v první třídě měla pana řídícího Etzlera, který byl úžasný člověk, který nás vedl k vlastenectví. To už se připravovalo k válce, tak nás opravdu napomínal, abychom byli vlastenky, že jo? Abychom věděli, že jsme Češky a že chceme teda, aby ta naše země byla stále pěkná, aby nás nikdo nepřesvědčil na nějaké jiné strany. My jsme chodili jenom děvčata do školy, chlapci měli školu druhou, takže ta dívčí škola a chlapecká byla rozdílná. Pokud jsme byli kluci, tak jsme přišli ze školy domů, hodili jsme aktovky do kouta a už jsme byli v přírodě. Všechno bylo venku. Hrály se hry různý, že jo. To byl jiný život, ty mládeže tenkrát. Z druhé strany našeho domu byl prázdný plácek a na tom plácku si chodili hrát všechny děcka z herzánky. V létě s balónem a v zimě jsme tam jezdili na sáňkách, stavěli jsme sněhuláka a ten sněhulák, i když měl zimou zmrzlej červený nos, tak nám ten plácek hlídal, aby nám ho někdo neukradl. A tak si pamatuju, že jsme s dětskama hráli na dvorečku pro veřejnost, to znamená pro babičky, dědečky, tatínky, maminky, všech těch kamarádů se sešli na dvorečku a my jsme jim tam hráli hry. V Chocni byl biograf, který hrál jenom pátek, sobotu, neděli, poněvadž to byl sokolský biograf a pondělí, úterý, středa, čtvrtek se cvičilo a pátek, sobota, neděle se tam hrál biograf. A tam se promítali filmy i pro děti. Další pro děti bylo, že nahoře na sále, jak je teď sál Sokolovny, tak vzadu byla taková rampa a to bylo přepažené a tam bylo loutkové divadlo. No tak zásadně šatečky, žádný kalhoty, žádný tepláky, šatečky a k tomu boty. Pěkný sandálky. Jelikož můj dědeček byl Švec, tak já jsem snad první v Chocni měla sandály bez paty na pásek. To snad nikdo jiný neměl a já měla Semišovy červený botičky bez paty. To mě záviděli holky, to musím říct, to mě záviděli, takovýhle bodky. No chlapci nejvíc chodili v krátkých kalhotech v létě a šle v zimě samozřejmě dlouhý kalhoty, ale v létě krátky. Tak a plovárna byla na Orlici, na pravém břehu Orlice proti zámku. A tam jsme chodili jako děti, vždycky s náma musela nějaká maminka, aby jsme někde nespadli, ale na ty plovárně byly krásný šatny, to se pamatuju, že i když jsem si sundala jenom nějaké šatečky, tak přece jsem ráda do ty šatny si šla odložit, abych do ty šatny mohla se podívat. Pak teda tam bylo brouzdaliště a vedle brouzdaliště ještě jako hlubší bazének pro děti. Dospělí, ty se chodili koupat do řeky nad Bubny, tam byla velká hloubka a ostatní se šli po schodech dolů do Orlice. Pak jsme se taky chodili koupat k Kádě. Tam na malý stavidla se tomu říkalo, u malých stavidel. Tam se leželo na trávě, ta tráva byla pořád krásně vysekaná, protože ji sekali lidi, kteří bydleli na Masaryčce a měli králíky, chovali králíky. A tak, aby ty králíci měli co žrát, takže pořád vysekávali, takže ten drn byl pořád krásný, dalo se na něm krásně ležet a taky se tam
bílilo prádlo. To znamená, že vyprané prádlo vymáchané se dalo na ten drn a po nějaké době přišel někdo a vzal konev s vodou z řeky, polejval a zase se tam takhle to prádlo bílilo. Velkou část obnovy a úpravy okolo Chocně vykonal takzvaný okrašlovací spolek, se to jmenovalo. A ty tady udělali tolik práce, udělali veškeré pěšinky okolo Chocně k prokopu, až nahoru do lesa, na druhé straně k hrádníkům. A to všechno tvořilo krásný tady okolí Chocně, který využívali letní hosté, hlavně z Prahy, kteří sem ve velké síle jezdili. V roce 1938 byla v Chocni taky velká voda. Bylo to vylitý, že teda silnice a ta cesta po nábřeží byly zalitý vodou až do parku a my jsme měli ve sklepě na té Masaryce v tom obchodě dole snad metr vody a jelikož tam tatínek měl uskladněný zboží nějaký, takže mě posadil na necky, já jsem držela svíčku, aby tam bylo vidět a tatínek na druhých neckách vyvážel to zboží ke schodům, aby se vynesli nahoru do obchodu. Když jsme s maminkou jeli do Hrádník se sáňkama, s nákladem na sáňkách, právě tam kolem těch Mariánek šla cesta do Hrádník, to ještě nebyl most u Hedvy, a my jsme tam měli chatu a maminka na těch sáňkách vezla si nákupy a hlavně brikety na topení a teď se nám stalo, že ty sáňky se mamince dostaly do kolejí a nemohli jsme je z těch kolejí dostat a přijížděl vlak. V poslední chvíli se to mámě podařilo, jinak bychom museli ty sáňky tam nechat rozjet vlakem. Dopadlo to dobře, ale to jsem opravdu měla o mámu strach, aby jí ten vlak nepřejel. Spíš si vzpomínám na takové ty hezké chvílky. Tatínek mě vozil na kole. Já jsem seděla na trubce, vepředu u táty, trubka obalená dekou a na tom jsem jezdila. Na tom mě tatínek vozil a bylo to strašně hezky a zpívali jsme si a bylo to takový hezký výlety. Na Choceň, no jedině dobré vzpomínky. My jsme takový patrioti Chocně.